Byt v zeleni na okraji metropole s výborným dopravním spojením. Realita je krcálek za městem, kam jede autobus jednou za hodinu. Realitní inzeráty mají zkrátka jednu společnou vlastnost. Neustále se snaží byt, jeho vybavení i okolí překrášlovat. My jsme však našli jeden, který pojmenovává věci takové, jaké jsou. A to pěkně napřímo, bez servítek. Do bytu hrůzy jsme se navíc vypravili a to, co jsme viděli, zkrátka musíte vidět také. Děkuji velice naší vládě a vedení města Litvínov, že mám tu čest jako poslední bílý občan bloku F2 prodat a utéct z bytu o velikosti 3+1, 55 metrů čtverečných. Cena 90 000 korun. Současný stav: rozbité sklepy, vyvrácené schránky, výtah často bez žárovek, ve vchodech na bordel. Lze očekávat v dohledné době výskyt štěnic. Jak řekl jeden ze stávajících obyvatelů, barák už je náš a všechny ty bílý mrky jsme už odtud dostali. Říkáte si, že jsou tato slova o bytě na litvínovském sídlišti Janov zbytečně nadsazená? Jenže ona je to pravda. Byt a hlavně celý dům v Sadové ulici 285 opravdu není žádný velký realitní tahák. Byt, který byste jinde prodali za několik milionů, je tady prakticky bezcenný. Zkrátka, kde jsou doby, kdy bylo toto sídliště na úpatí Krušných hor dobrou adresou. Je to tím, že ten Janov už je vyklizený a těch pár lidí, který tady zůstalo, tak já si troufnu říct, že už je tady 80% menšin a sociálně slabších. Ty lidi, kteří můžou, tak utíkají tady odsaď pryč. A to třeba kvůli tomu, že ve vedlejším bytě vybuchne plyn. Domy se tak postupně vyprazňují, v opuštěných panelácích se rabuje a poté se domy v dezolátním stavu jednoduše zazdí. V tomhle celém baráku bydlí už zhruba 5 rodin a to je to, proč jsem dal ten inzerát. Já nechápu jedné věci, proč se tyhle lidi nesestěhují do jednoho malého bombonku a trošku se neukáže, že ta naše vláda myslí i na ty občany slušný. Zatím tu pouze kvete obchod s byty. Ty se tu dají pořídit za 10 000. 9 000 nájem za domy zaplatí sociálka a majitel spekulant tak už po několika měsících vydělává. Nejhorší je taková ta bezmoc, ta bezradnost prostě, jo, že není nikdo, kdo by vám pomohl, jo, a musíte jít. Ale kam? Sám Mareš už se rozhodl. Z Janova odchází do země svého otce, do Srbska, kterého si váží víc než Čech. Pro televizi Barrandov Josef Kolina.